Takže jo, ahoj lidi, dneska vás tu vítám u herního gameplaye za mikrofonem, samozřejmě já. Na co se dneska podíváme? Na Survival of Drive, Drifter, Driver, Driver, nevím, možná něco, ale nebudu to zdržovat, dáme si nejdřív challenge, a nebo bychom si mohli dát, když bych měl, přátelé, na hraní, nevím, jedeme driftovat, takže si vybereme, no, co bychom si, dáme si Hydru Power Station, nebo si dáme Colosseum, nevím, a jdem na to. A jedem bez brz. Možná, že budeme mít konstrukčního navigátora. Míšora. Snad bude dobrý. Dneska to valím jak můžu. Snad si dneska pomůžu. Ne, dobrý. Stačí za mikrofonem a srdcem. Doufám, že je. Pojedu velmi dobře. Takže vás vítám na této mapce. Samozřejmě je tady menší krýši. Jedu to po druhý. Mám ujec udělat co nejvíce driftu. Pokusím se nebourat a už se to samozřejmě zase kalí. No tak. Podíváme se tak na dvě, na tři mapky. Pokud stihnu další checkpoint. To byla brzda, to se omlouvám. Ale jinak to nešlo. Jo, to stíhám. To stíhám. A budu se snažit držet na vozovce. Víte, jak by to asi vypadalo, kdyby Michon řídil auto? Ne? Já bych řekl, že asi takhle. Já jdu si svojí cestou za maminkou a nevěstou. Maminka mi vždycky dá, když je večer, tak je hra. Válím to 110, možná, že i v lese. Tak. Jedu. Potkal jsem zakopanýho svýho dědu. Jeď! Jelej! On tam v hrobě leží. Mrzka po něm, pardon. Něco po něm teče. Možná sperma nevyteče. Nejsem žádnej kulturista. Jak to? Hej, tak to jo, tak jedem. Dobrá věc se podařila. Maseřina zvítězila. Teď musím stihnout tam ten další checkpoint. Což nestihnu. Asi. Já bych byl rád, kdybych ho stihnul. Protože si nevybavuju, kde teďka je. No, sloupnat! Do prkyny, ora, dej ti voda psí kulí! Dobrý. Něco. Jo, abych vám to vysvětlil, ještě než se podíváme na další, nechci, quest jsem přijal. Máte tady achievementy, zavři taky pusu, nepípej mi tady. Máte tady achievementy, můžete dole, takhle jak vidíte ten zelený bar, samozřejmě většina z vás to zná, ale kdo to nezná, tak to brzo pozná. Dole vlevo máte save, uložit, load, je nahrát. Nahoře vpravo máte své peníze, tady máte nad tím save, dole vlevo, abych byl přesnej, můžete si koupit prachy za prachy, ještě 49 minut je nějaká akce. Pak tady máte další kupování peněz,
prachy za prachy, mikro mini transakce. A tady můžete, pokud lajknete, dostat 2500 cash, anebo shlednout video, to je to dole vlevo. To většinou doporučuju. Ne většinou, ale vlastně doporučuji. Jako Persil. Persil si jdeme dál. Takže, takže dáme si challenge a dáme si dvojkový challenge. Jak můžete vidět v tom prvním, to je v tom prvním videu, tam jsem vlastně to se stříhal, když se mi nedařilo jezdit. A zde můžete vidět, co mě čeká a nemine. A doje mine. Mission Master! Drž bubu, Mission. Tohle jsem nejel. To jsem fakt lidi nejel. To bude průšvih teda. Mám na to 2 minuty a půl. Tak zkusím jet co nejlépe. No tak. Říkal jsem nejlépe, ne nejhůře. Hůře. No tak jeď už. To je docela sranda se tady otočit jako. No a jsem ztratil minimálně tak 10 vteřin. To je žoužala, tyhle. Hadice z papírové ulice. Romská komunita. A palice, ne, já nechci jet zpátky. No. To určitě řídí Mišo. To bude ono. Tak. Mě připomíná jednu trasu z McColina, myslím. Akorát tahle je jinak se točí. Jeď a nebrzdí mě. No, checkpoint. Nic jo. Možná, že něco stihnu, ale nestihnu úplně všechno. Kdybyste mi chtěli poradit, tak mi napište do komentáře, jak se vlastně ovládá auto. Jestli to se ovládá popředu, pozadu, nebo na boudě, anebo takhle jako, jak já ho ovládám. Protože mě by to velice zajímalo, jestli je to stejné jako kolo. A nebo když loupu pomeranč. Jeď. Žádnej checkpoint nedostane. Dobrý, to je to asi braný. Mám 1000, jo. To je tady spíš kolik na driftu, ale... Hlavně, teď jsem mluvil o driftování. Kouknul jsem se na mapu a zamyslel jsem se. Ještě větší. Kdy už bude konec? Já to stihnu, lidi, já to stihnu! I na přes tyhle fejlity, co jsem tam viděl. Já to stihnu! A pak, že nejdíla série Andřina. Tak jo, za odměnu, normálně, já mám radost. Máte tady ty hodiny. A zametání, když kinela. Se podíváme, jestli to půjde ještě na jedno kolo závodní. A, dobrý. Jsem dobrý. Tak, a co bude tady dalšího? Tak jdeme Rallycross. Bohužel jsem nachcípaný. Proto mám jinou intonaci. Teď to bude nejspíše obráceně. No, to vypadá stejně. Nebudeme zdržovat. Ne, je to stejně. To se mi to zdá. No tak. Jsem bral ručku a brzdu dohromady. Výjimečně. Já jsem říkal, že nebudu brzdit. Ono to nejde brzdit. Ne, že by to nejde. Ne, že by nešlo brzdit. Tak. No, teď jsem zase myslel na tu kameru.
No. Teď mi nezatáčí, já jsem si asi spletl tlačidlo. Jak můžete dole vidět FPS, FPSka. Tyhle, ta ručka je úplně na pytel, jako. A nebo já jsem na pytel. Ne, to nejsem, protože já jsem nepil. Já nepiju, já abstinuju. Bohužel už 14 dní musím abstinovat. Ani pivečko jsem neměl. Dobře, měl jsem souseda z pivíčku. Ale ne dneska, to už je týden. Jinak piju čaj, mám rybník z rybníku. Tak ještě raz. Jo, ono je to na dvě kola. No jo, já se neslím. Ne. Naštvi mě. Řekl bych, že mám dostatek času. A teď se pokusím vážně bez brzd. Protože to je OP. OP doupí. A hopla. Přejeli jsme Michelina. Škoda, že se nedá ještě to auto vysypat, bylo by to fajn. No tak. Se občas to auto chová podle mě nějak divně. Jinak je to dobrá hra, můžete ji najít na Play, že jo. Obchod Store, Play, Google Play, Obchod Store, hej, tak se na mě smějí. Brzda žádná. Já vím, že to tady svítí pořád. Tak. Nebude konec. Žádná brzda, ano. To bylo hodně krutý. Musíte si dobře najet. Já, pojď. Jestli si můžete všimnout, tak teď víc driftuju, protože... A teď se mi to nepodaří, teď tady oblížu úplně všechno. No. A tady taky. Říkal jsem, bez brzd, tak bez brzd. Mám ještě minutu, no je to docela kutá mrtvý. Jedu jako drak, avšak, jedu jako drak, nabourává však. To už jsem byl, ne? No, takže, jestli se vám to líbilo, dejte like, odběr, všechno je dobrovolný. A zase příště u něčeho jinýho s Maserem. Čau, lidičky. A mějte se.